Dobrý den. Já vám budu povídat něco o evolučním zamrzání, evolučním tání, o evoluční biologii a takových věcech. Kdybyste něčemu nerozuměli, i to se může stát, tak je to úplně jedno. Důležité je, abyste aspoň něčemu rozuměli. Tak. Pak bych se chtěl omluvit těm, kteří byli na přírodní fakultě odpoledne, kde jsem měl velmi podobnou přednášku, v podstatě tutéž. Tak, co je to, který proces má v evoluci rozhodující slovo? Já vás nebudu zkoušet. Kupodivu jsou dva procesy, které na to aspirují. S jedním přišel slavný Charles Darwin, a to je přirozený výběr, nebo přírodní výběr, jak chcete. Každý něco malinko jiného, ale to nevadí. A druhý proces, který je mnohem méně slavný a přitom je možná významnější, je třídění podle stability. Jaké je mezi nimi rozdíl? Selekce, dejme tomu, tady máme dílka těch vodorovných čárek znamená třeba délka života, může to znamenat třeba rychlost běhání, to je jedno, ale tady to bude třeba délka života. Při selekci na začátku v čase té jedna průměrná dílka života, no bychom si museli zprůměrovat dílku těch čárek, které zrovna procházejí tou svislou čárkou. A v čase té dva to bude delší, protože tu a tam se tam objevil někdo, kdo měl delší ten znak, na který my selektujeme, tak ten měl větší šanci, že ho necháme rozmnožit. A ty jeho potomci zdědili tu jeho vlastnost. Jo? Takže tím pádem vždycky se vybere ty, který měli delší dílku života, a takhle postupně vyselektujeme, takže v čase té dva vidíte, že ty délky jsou větší. Třídění je něco jiného. Tam totiž chybí jedna zásadní věc, tam chybí dědičnost. Tam ty jedinci nebo entity, učeně řečeno, vznikají nezávisle jedna na druhý. Můžou to být třeba ty sněhové vločky, které padají na nějakou plochu a některý z nich roztajou okamžitě, protože si tam jsou úplně placatý a připlácnou se na tu teplejší zemi a brzo roztajou. Někteří jsou třeba prohnutý, nebo prostě se dotýkají té plochy, mají takový tvar, že se dotýkají té plochy jenom v málo bodech, takže vydržej díl. No a v čase té jedna vidíme, že průměrná dílka je poměrně malá, když jsme to zprůměrovali, a v čase té dva zjistíme, že je delší. Přitom tam není žádný rozmnožování, ty entity vznikají nezávisle jedna na druhý, ty vločky, nedědějí tu vlastnost, a přesto tadyhle nakonec v tom čase té dva ta průměrná dílka je delší. Jak je to možný? No, protože vzácně vznikají některý delší, ty, co mají delší dílku, delší životnost, no a některý se prostě tím, že mají delší životnost, tak mají šanci, že prostě v tom čase té dva narazíme i na ně. Přežili až do té doby. No a tenhle ten proces třídění, na něj se evoluční biologové koukali dlouho jen tak přes prsty, až přišli tito dva, Elizabeth Vrbová a Stephen Jay Gould. A ty přišli s tím, že existuje třídění a že v některých jevech biologických hraje dost zásadní roli. Ale potom už je trošku ukřičeli, takže to zase tak moc nerozvíjeli. Je to škoda, protože třídění, ten proces třídění je strašlivě důležitý a uplatňuje se nejen v biologii, ale uplatňuje se úplně ve všem. A je vysvětlením pro spoustu fenomenů z nejrůznějších vědních oborů, a nejen vědních oborů. To, že máme kolem sebe ve vesmíru ty a ty typy objektů, rudý obry a bílý trpaslíky a slunce takového toho běžného typu a tak, neutronové hvězdy, to
to je výsledek třídění z hlediska stability. To není úplně přirozený, že tady máme nějaký tělesa, který jsou stabilní a vydržejí dlouho, takže je můžeme rozklasifikovat do různých věcí. Některý to je, vydržejí kvůli tomu, že tam mají dobře regulovaný vlastně jaderný reaktor, který spaluje, tak vyrábí třeba helium z vodíku, nebo prostě to, a když se to moc zahřeje, tak expanduje a tím se ta reakce zpomalí, takže to nemůže vybuchnout, takže zase zpomalí se reakce, takže oni se zase smrsknou. Prostě je to krásně vyregulovaný, takže to nevybouchne. Je to stabilní. A takovýhle mechanismy, které zajišťují stabilitu těch objektů, mají všechny ty, které kolem sebe vidíme, protože jinak bychom je neviděli. Jo? Vidíme jenom to, co se dochovalo, co dostatečně dlouho trvá. Takže když se budeme ptát, proč jsou ty a ty typy objektů, tak velmi často odpověď bychom měli hledat právě v oblasti toho jevu třídění z hlediska stability. Není to jenom nějaká fyzika, když politolog se bude koukat na nějakou mapu a bude říkat, který státy tady jsou a proč tady jsou. No, jsou tady ty, který něčím držej pohromadě, který jsou z nějakého důvodu stabilní. Jo, tu a tam samozřejmě se objeví něco velmi nestabilního, jako, já nevím, v nějaké Evropě prej jsou takový státy, které vypadají jakože hodně progresivní a krásně se v nich žije. Akorát teda moc stabilní to není, protože ty lidi se rozhodli, že se nebudou množit. A když mají nějaký stát prostě dlouhodobě negativní přírůstek obyvatelstva, tak samozřejmě to si nevadí, že se tam žije výborně a že mají demokracii a já nevím co, ale prostě není stabilní a zlikviduje, vymře nebo prostě bude převálcovaný něčím, co bude stabilní. V biologii, v evoluční, zase selekcí vznikají fantastické věci. Jo? Adaptivní struktury, to, proč je Darwin tak slavný, je, že objevil selekci, pomocí který je možný vysvětlit, proč jsou organismy účelně přizpůsobený svýmu prostředí. Aniž by je někdo, nějaký inteligentní designer, vydesignoval, přesto mají spoustu užitečných vlastností, které jim umožňuje perfektně vzdorovat nepřízni toho prostředí a těžit z něj spoustu zdrojů. Takže tou selekcí vznikají fantastické věci, třeba z jednoho takového divného opičáka vzniknul tenhle ten druh primáta, který teda nic moc, ale prostě podařilo se mu obsadit celou planetu a využívat v podstatě všechny možné zdroje, prostě tím, že se u něj vyvinul ten mozek a ten mu umožnil tohleto všechno jako nějak zařídit si. No a tadyhle jako kontrast je, já nevím, jestli tam nějaký trnorep, nebo kterýho, ne, trnorep je plast, takže jak se tohle jmenuje, tato ostrorep. Který jako opravdu moc velkou díru do světa neudělal a jako v porovnání s tímhletím opičákem, tak opravdu nic moc. No jo, ale jestli se opičák vyhladí v nějaký atomový válce, tak kdo se bude smát nakonec? Jo, ono, ten mozek může být cesta do pekla. A to může způsobit tu nestabilitu, na kterou v té dlouhodobé perspektivě tenhle ten náš druh jako dojede. To, že jsme výborně jako adaptovaní, to, že teda selekce z nás udělala to, co z nás udělala, to nehraje roli, pakli teda nejsme dostatečně stabilní. Ta naše existence nebude dostatečně dlouhá. Takže to třídění vlastně hraje důležitější roli. To potom rozhodne, to je ten konečný arbitr. To není jediná věc, že teda má konečný slovo. Ona dokáže vysvětlit, třídění teda
to není jediná věc, že třídění má konečný slovo, jo? Že to je ten konečný arbitr. Ona má ještě i další, vysvětluje i další zajímavý jevy, na který vlastně to selekce nemá. Třeba takovým problémem selekce je, že je oportunistická. To je jako naši politici. Prostě jde o to udělat to, co zařídí, aby vyhráli příští volby, a že na konto toho třeba vystoupíme z Evropské unie a jako hospodářství půjde, já nevím, kam až, nebo se můžou stát i horší věci díky tomu. To už je nezajímá. Tam jde o to vyhrát ty volby. No a úplně to samé dělá ta selekce. Jo? A velmi často to dopadne, no tady mi utekl ten hlavový nerv u žirafy. Na přírodní fakultě jsem to označil za antilopu, takže nějak se jim to nelíbilo. Ten trnorep, to mi tam prošlo, ale jako přece jenom tohle nějak poznali, že není antilopa. No, to jsem byl na přírodní fakultě a na ústavu zoologie a botaniky, takže poznali. Díky tomu, že evoluce neumí předvídat a je oportunistická, dělá to, co v dané chvíli je výhodný. Vyhraje v danou chvíli ten, kdo v danou chvíli se líp rozmnožuje. Tak to vede k různým prostě problémům, že vznikají takovéhle podivné struktury, jako tenhle ten hlavový nerv, který inervuje larynx, hrtan u žirafy, u jakýhokoliv teda savce. Akorát, že vzniknul v době, kdy jsme byli všichni ryby, takže bylo jedno, kudy to vedlo od toho mozku k tomu hrtanu. A ono to zrovna vedlo podle zadního oblouku aorty. Takže když se nám udělal krk, když jsme vylezli teda na tu souš a udělal se nám krk, a některým z nás, jako tý žirafě, se udělal poměrně dlouhý krk, tak z toho vznikl tenhle ten problém, že najednou ten nerv místo, aby šel krátkou dráhou, tak mnohametrová smyčka, takže chudák žirafa, než se vyžvejkne, to trvá. Takovýchhle věcí tam najdeme spoustu, ukazují, často se uvádějí v učebnicích jako krásný argument, protože teda nás nevytvořil inteligentní designér, protože tomu psal bej na hlavu, ale že teda jsme vznikli tou slepou oportunistickou evolucí. Třídění je v tomhle trošičku šikovnější, to si ukážem. Jeden z takových znaků, který jako těžko vzniká právě kvůli tomu oportunismu biologické evoluce, tak je altruismus. Prostě to pomoct někomu druhému. Je to z hlediska druhu nebo populace strašně užitečný znak. Třeba když se objeví dravec, tak všichni se seberou. Tohle není Kafka, ale prostě, aspoň myslím, ty ptáci se seberou z toho hejna, prostě jdou po něm a bránějí, snaží se ho tam tady dostat. Tu a tam někdo z nich zařve, protože prostě bude zrovna dravec šikovnej. Ale tím, že všichni pomáhají, tak to hejno, kde ty altruisti jsou, je na tom dobře. Jenže problém je, že uvnitř toho hejna, bílí jsou altruisti, tak uvnitř toho hejna se mutací může objevit sobec, který v takovouhle chvíli se prostě někam schová a počká si, jak to dopadne. Samozřejmě hejno, kde jsou sami altruisti, tak na konci sezony je větší než to hejno, kde jsou sobci, ale průměrný sobec je na tom lepší, co se týká množství potomků, než průměrný altruista. Takže po nějaké době v těch hejnech převládnou ty sobci. Jo? Takže sice pro hejno výborný, ale důležitý je, že prostě ta individuální selekce vede k tomu, že tenhle užitečný znak zanikne. No, někdy tomu se taky vede to k fenoménu, kterýmu se říká tragédie společných statků. Prostě pro ty v té Anglii starý, tak v každé vesnici museli být z obecní pastviny,
kde mohl kdokoliv pást. A nebyli zas tak úplně malí, takže jako ty vesničani by netrpěli hladem, i ty chudí. Protože i kdyby byli bezzemci, tak stejně můžou pást tady. Jenže problém je, že tu a tam někdo z nich si pořídil těch kos víc nebo ovcí. Když to viděli ostatní, tak věděli, že to teda špatně dopadne, že to teda vyžerou všechno. Ale než se to stane, tak je potřeba si taky pořídit víc ovcí, protože prostě stejně to půjde všechno, nebudu říkat kam, tak do té doby je potřeba si nastřádat. Protože ten, který by zůstal altruistou, tak by dojeli by na to i ty sobci, ale ty altruisti dřív a hůř. Takže tohle je problém toho krátkozrakýho, prostě to je ta tragédie společných statků, že nakonec prostě umřou hlady všichni, protože je to nutí si pořídit víc, být jednat sobecky. No. Tohle byl docela velký šok, když biologové přišli s tím, že vlastně nemají vysvětlení pro existenci altruistického chování a vůbec chování nebo znaků, které jsou výhodné pro skupinu nebo pro druh, ale nejsou výhodné pro toho jednotlivce. Do té doby si mysleli, že za to může skupinová selekce, to, že prostě hejno, kde jsou altruisti, tak je na tom líp, než hejno, kde nejsou. Nebo když máme druh nějakého ptáka, který když teda začne být těch ptáků hodně v tom lese, blíží se nebezpečí, že by si to všechno vyžrali, tak zpomalej svý rozmnožování. Jo, budou místo 4 vajíček snášet jenom 2 vajíčka a tím teda ta populace se zase zmenší a nedojde k tomu, že by si vyžrali potravu všechno a vychcípali. Jo? Takže takhle to se vysvětlovalo, že to prostě je produkt nějaký skupinový selekce, že teda si to tak ta evoluce zařídila. Wilson ukázal, ten pán, že to takhle fungovat nemůže. On to teda později odvolal, ale ten model, který nabít, tak není moc univerzální, určitě nebude univerzálním vysvětlením existence takovéhohle altruismu. No ale ono to může vysvětlit třídění z hlediska stability. To totiž vůbec není oportunistický. To opravdu selektuje na tu dlouhodobou úspěšnost. Takže klidně to, že spousta druhů tyhle mechanismy má, že v okamžiku, když se příliš namnoží, tak zpomalí rychlost množení, tak může být produktem třídění z hlediska stability. Prostě druhy, který něco takovéhohle měli, tak u nich nedocházelo k tomu přemnožení. Takže z dlouhodobého hlediska byly úspěšnější, a my už tady kolem sebe vidíme jenom ty, kteří něco takového mají. U každého to mohlo vzniknout jiným způsobem. Určitě ne jako cíleně tady tomu. Třeba u některého druhu to vzniklo kvůli tomu, že ty ptáci jsou strašně nervózní a když kolem nich toho moc pípá, je tam těch ptáků hodně, tak prostě se nevydržejí na tom hnízdě a jsou stresovaní a já nevím co všechno. Takže těch vajíček mají míň. Takže člověk by řekl, to teda z hlediska selekce je ale blbej pták. Ten se teda fakt evoluci nepoved, že teda se, když slyší kolem sebe pískání, tak se nedokáže pořádně množit. Jo, to tamhle ten pták, tomu to nevadí, ten teda to je frajer. No jo, jenže z dlouhodobého hlediska vyhraje ten nervózní, jo, protože nedochází k tomu přemnožování. Krásně se to zreguluje a hlídá se, že ta velikost populace furt se udržuje v nějakých rovnovážných těch. Takže vzniklo to náhodou. Na první pohled z hlediska toho jedince je to nevýhodný, nebo ani ne na první pohled, ale z hlediska toho jedince je to nevýhodný, ale z hlediska dlouhodobého, z hlediska třídění podle stability je to vlastně výhodný. Takže to, co byste si měli zapamatovat, na rozdíl od selekce, která je oportunistická, třídění z hlediska stability
plánuje, jakoby vypadá to, že plánuje, vidí dopředu, počítá s tím, co v dlouhodobém horizontu bude výhodný. Tak, další zajímavý jev, který zase má na svědomí třídění. Nebojte se, zamrzlá evoluce bude taky. Zajímavým jevem je druhovost. Druhy, distinktní skupiny nějakých populací vidíme kolem sebe a věřte nebo nevěřte, biologové nedokážou zatím kloudně vysvětlit, proč. Proč ty druhy jsou takový, proč je něco jiného druh než rasa. Všichni to tak nějak cejtějí, že je to něco jiného. No tak hledají nějakou definici, tak tady máme takovou učebnicovou definici, soubor populací s jedinečným vývojem. Já nevím, proč furt koukám takhle, když můžu koukat semhle na monitor. Soubor populací s jedinečným vývojovým původem a historií, tvořený navzájem si podobnými jedinci, kteří se mezi sebou mohou plodně křížit a přitom jsou reprodukčně izolováni od příslušníků jiných podobných skupin. Krásná definice, akorát je problém, nebo vypadá exaktně, akorát, že natolik neurčitá, že nevadí, že si tam člověk nevšimne toho, že vlastně nic neříká. Protože co znamená, že se mohou plodně křížit a jsou reprodukčně izolovaní od příslušníků jiných podobných skupin? Co znamená to reprodukčně izolovaný? Patří proto to, že teda jeden uvíz na jedné straně na Aljašce a druhý uvíz v Euroázii, třeba ty vlci, a takže teď zrovna se nekřížejí, protože se k sobě nedostanou. Ale jsou to dva druhy. Každý jako cítí, že tak úplně ne, ale týhle tý definici to vyhovuje. Jo, takže o tom se moc nemluví, co znamená to, že jsou reprodukčně izolovaní. Jestli by to znamenalo, i když je pustíme k sobě, že se nebudou moc křížit, to je problém, že oni se většinou mohou křížit. Všechny tyhle druhy žiraf, tak prostě se vesele mezi sebou křížit budou. Takže dneska to vytváří čtyři druhy. Každý má svůj areál rozšíření, každý vypadá jinak a skutečně se nekřížej. Ale ať se trošku změní zase podnebí, tak, nebo když je smícháme v té zoologické zahradě, tak oni prostě splynou zase v jeden druh. Takže ty druhy sice existují, ale je to záležitost jenom jedné časové roviny. Tohle to jsou, u nás dělal kolega Frinta takovou studii, kdy se koukal na různý plazy, no a zjistil, že že v rámci rodu, jednoho rodu, se můžou křížit mezi sebou všechny druhy. Že to není žádný problém. A i mezi rodama to jde, prostě, když už jsou oddělený od sebe ty druhy více jak 20 milionů let, což je šílená doba teda, tak potom už jsou bývají nějaký problémy s tím křížením, ale furt, velmi často to pořád ještě jde. Jo? Takže jako to, že by se nemohli křížit, to není pravda. To prostě křížit se můžou. Takže ono to vypadá tak, že vlastně tohleto, takhle se maluje ten filogenetický strom, strom života, jak se pěkně větví. Co větvička, to jeden druh. Tady jeden druh se změnil nebo odvětvil takhle ty dva další druhy, nebo zůstal sám a odvětvil jeden druh. Ono je to ve skutečnosti takhle. Když to vidíme z toho dlouhodobého hlediska, a ne, ani ne moc dlouhodobého, to jsou prostě desítky let třeba, tak vidíme, že to, co byly krásný dva druhy, tak zase splyne v jiným časovém horizontu, v jiný časové rovině, to splyne v jeden druh a zase něco dalšího, co byl jeden druh, se rozvětví, aby se to za nějakou dobu znova potkalo a znova spojilo. Jo, tady se to odvětvilo, tady se to znova spojilo. Jo, takže ty druhy je jenom časová, prostě to jsou efemerní záležitosti. No a to, proč jsme vůbec zaznamenali jejich existenci, za to může třídění z hlediska stability. Protože některé tyhle skupiny populací
tak něčím jsou udržovaný, distinktní, pohromadě a dostatečně dlouho, aby jsme si toho všimli. Takže já nabízím tady jinou definici biologických druhů. Začátek je úplně stejný jako v té klasické, kteří si udržují od členů jiných takový v daném okamžiku existujících souborů natolik dlouho, jo, tu svoji odlišnost, že nějaký taxonom zaznamená existenci a rozhodne se, fajn, já to popíšu jako nový druh. Jo, přece takovou dobu už to tady opravdu vidíme, že tyhle ty populace vypadají jinak než populace tamhle. To stojí za to, abych už to popsal jako nový druh. Kdyby to bylo záležitost jednoho roku nebo prostě nějaký krátký doby, tak to, jednak to ani nestihne popsat jako nový druh a jednak většinou by mu to bylo blbý. Jako jo, ale když už pozná třeba z nějakých muzejních sbírek, že tahle odličnost už tady byla před 50 lety, tak s čistým svědomím to popíše jako nový druh. Takže druhy jsou zase produktem třídění z hlediska stability. Podobně jako teda ty astronomické objekty, jak jsme si ukazovali, ty hvězdy různý. Prostě popíšeme to, co je dostatečně stabilní a dostatečně dlouho přetrvává. Tak a dostáváme se k teorii zamrzlé plasticity. Protože i tahle ta teorie, se kterou jsem přišel právě před 20 lety, nebo přesně řečeno byla publikovaná v dosti obskurním časopise před 20 lety, tak i ta je v principu založena na jevu třídění z hlediska stability. O co se jedná? Jo, tohle je anglický vydání. Tady je to krásně naznačený, bohužel tyhle hračky už se teď špatně kupujou, zejména ta plastická, no tak je prostě zastaralej typ. Takhle si totiž představovali druh darwinisti vlastně až do teďka, pořád si ho tak představujou. Jo, druh, skupina populací, která když se vystaví tlaku, selekčnímu tlaku, tak se tomu tlaku podvolí a tak, jak ji vytvarujeme, tak zůstanem. A když se rozhodneme, že už z toho uděláme podlouhlýho něco nebo placatýho něco, tak když budeme selektovat příslušným směrem, budeme tlačit, vyvíjet selekční tlak příslušným směrem, tak se nám to podaří vytvarovat do libovolného směru. No a když přestaneme selektovat, tak ono to tak zůstane. Z teorie zamrzlé plasticity ovšem vyplývá něco jiného, konkrétně to, že 99, no, možná 98, ať nežeru, procent druhů je evolučně elastických. Tak jako tadyhle ta hračka napravo. Když my můžeme zatlačit, rozhodneme se, že budeme mít placatý, nebo budeme tahat, to je hezčí, že budeme mít protáhlej tvar, tak vyvineme selekční tlak, v tomhle případě selekční tah teda. A ono to na začátku jde strašně snadno. Jo, protože to je výhoda těchto evolučně elastických druhů, že na začátku to jde hrozně jednoduše. Ale čím jsme dál od toho původního tvaru, tím to jde hůř a hůř. A v určitým okamžiku, no, buď to praskne, což se jako s tím gumovým tím stává snadno, a nebo, jak v přírodě, už se to zastaví, už nemáme dostatečnou sílu, prostě už víc selektovat nemůžeme, selektujeme a už se to nehne. A když přestaneme selektovat, vrátí se to do toho původního tvaru, ve kterém to bylo původně, ve kterém to utuhlo v továrně. U těch druhů ty nevznikly v továrně, ale někdy vznikly. A v té době, kdy vznikly, tak byly evolučně plastický. Takhle. A mohly reagovat na selekční tlaky. Ale potom, poměrně brzo, asi tak 10-20 tisíc let, což jako je z hlediska evoluce krátká doba, druh trvá třeba 5 milionů let, takže je to 1 až 2% doby existence druhů, tak už
přešli během těch 10-20 tisíc let, přešli do téhletý elastický formy a v ní zůstali a už nemohli v podstatě, už nemůžou se výrazně měnit, i když se třeba změní jejich prostředí. A bylo by dobře, kdyby se přizpůsobili. Trochu to jde, ale ne úplně. Takže tím pádem oni zastarávají. Buď se jim podaří zase vytvořit plastický druh, odštěpit, anebo ve většině případů vymřou, protože jsou zastaralí a nemůžou se přizpůsobit už těm příliš drasticky změněným podmínkám. Kde se to bere? No, může za to jev, kterýmu biologové říkají frekvenčně závislá selekce. To je některé alely, některé varianty genů, tak jejich vliv na biologickou zdatnost, na životaschopnost, fertilitu třeba toho jedince záleží na tom, jaká je jejich frekvence v populaci. Když jsou vzácný, tak jsou výhodný. To je tadyhle na tom grafu. Takže když je tý alely málo, tady, tak ta fitness těch nositelů je vysokánská. Díky tomu teda začne stoupat jejich zastoupení v populaci, frekvence se začne zvyšovat, ale tím automaticky klesá ta biologická zdatnost. Příkladem takový alely, která tohle umí, je alela pro barvu květu u tady těch vstavačů. Když se podíváte na louku, kde rostou, ono jich je hodně druhů, ale u většiny se to takhle, u velké části z nich tam najdeme tyhle ty dvě formy, fialovou a žlutou, nějakou vyblitě žlutou. No. A je jich tam většinou stejný počet, což je divný, nebo zhruba stejný počet. Což je divný, protože když na malý louce správně by měla jedna nebo druhá převládnout už čistě díky náhodě. A ono se to nestane. Ten důvod je takovej, že ten gen pro fialovou barvu, ta alela příslušná, tak má frekvenčně závislý vliv na fitness. Proč? Protože tenhle ten vstavač nemá vůbec žádný nektar. A přitom vypadá krásně, takže opilovači radostně přiletějí na fialovou kytku ráno a slídějí po všech těch květech a nenajdou tam vůbec, ale vůbec nic. Takže naštvaně prostě ten čmelák se zvedne, odletí a teď hledá něco, ale rozhodně to nesmí být v to fialový. A najde tu žlutou. Takže si sedne na žlutou, no taky samozřejmě tam nenajde nic. Takže v další várce, když je to hodně blbej čmelák, tak bude hledat teda zase pro změnu tu fialovou. Když bude chytřejší, tak zkusí přeletět někam jinam. Ale v každou chvíli, v každý okamžik, po té louce bude kroužit stovka naštvaných čmeláků a budou hledat tu míň hojnou formu té orchideje. Jo? Protože když je hojná fialová, tak nejspíš předtím byli na fialový. A hledají tu vzácnější. Takže ta je častěji opilená a frekvence její bude stoupat v té populaci. Navíc je tam ještě jedna věc, tomu se říká pleiotropie, a to je to, že jeden gen neovlivňuje jeden znak, ale celou řadu znaků a občas se tvrdí, že vlastně všechny znaky. Že každý gen ovlivňuje úplně všechny znaky v tom organismu. Samozřejmě některý hodně a některý strašně málo. Jo? Ale prostě ten vliv tam je. No a díky tadyhle té síti té pleiotropii, těch vztahů mezi těma znakama a genama, tak je to všechno propojené do takové jedné sítě, ve které stačí, když pár genů má tenhle ten frekvenčně závislý vliv na fitness a už celý se to začne chovat elasticky. Takže když začnu selektovat na libovolný znak, tak na začátku to jde snadno. To by bylo jako kdybych teda začal třeba vytrhávat všechny ty žlutý orchideje, rozhlídnu se, jestli nejde hlídač, a vytrhám, začnu je trhat jako to. Tak pár sezon, když to budu dělat,
tak jako samozřejmě klesne zastoupení té žluté formy, ale tím ona bude v mnohem větší výhodě v konkurenci prostě s tou fialovou opilovače. Jo, na začátku to bylo zhruba 1:1, takže žádná velká výhoda, a když tam zůstane posledních 5% těch žlutých, tak ty budou opilený okamžitě. Jo. No, takže na začátku to jde snadno změnit, selektovat, když začneme v laboratoři, ale čím dál vychylujeme ten fenotyp, ten vzhled těch organismů od toho původního, tím to jde hůř a hůř, až v jednom okamžiku už to úplně přestane fungovat, ta selekce. Jo? Takže to bylo jako s tím roztahováním té hračky. Jakou roli v tom hraje sex? Obrovskou. Protože díky sexu se zachovává diploidie všech vyšších druhů, který mají sex, což je naprostá většina druhů na naší planetě. A díky tomu každý gen je tam ve dvou kopiích. Od úplně každého genu jsou tam dvě kopie. A díky tomu tam ten gen může být buď v heterozygotním stavu nebo v homozygotním stavu. To znamená buď v jedné kopii, anebo ve dvou. A v okamžiku každá forma, každá alela, ta může být buď v jedné kopii a v tom ta druhá, co tam je, je jiná. A to může být výhodný. A když je tam ta samá alela ve dvou kopiích, protože se vyskytuje v té populaci ta samá forma genu ve dvou kopiích, protože se vyskytuje v té populaci často, tak najednou to bude nevýhodný. Skutečně na tohle jsme narazili. Tadyhle je příklad RH faktor. Dokud, já to řeknu tady jenom na týhletý červený, tohle jsou lidi, kteří jsou nakažený toxoplasmózou. Jo? Dřív, ještě 100 let naspátek, jsme byli všichni nakažený toxoplasmózou. Jo? Protože, nebo všichni ne, ale prostě 90% lidí muselo být nakažených. V Africe je to pořád ještě jako 80-90% jen to hvízdne. Takže my jsme adaptovaní normálně na to být nakažený toxoplasmózou. Takže pro nás je teď zajímavý ta červená. No a tadyhle je reakční čas, když rozsvítíme na obrazovce počítače bílej čtvereček, tak jak rychle zmáčknou ty naše pokusné osoby, jak rychle zmáčknou knoflík. Vidíte, že jsou to nějaký, je to v milisekundách, takže 280 třeba milisekund. No, v okamžiku, kdy ten dotyčnej je DD, to znamená, je RH pozitivní, ale je homozygot, od tatínka i od maminky získal gen, variantu genu pro RH pozitivitu, tak má poměrně dlouhý reakční čas. Když má DD, tak od maminky i od tatínky je RH negativní, to znamená, že od maminky i od tatínka získal gen pro RH negativitu. Ale zajímavý jsou tyhle. Ty dostali třeba od tatínka gen pro RH pozitivitu a od maminky pro RH negativitu. A koukněte se, o kolik mají lepší reakční časy. Jo? Takže nejlepší je mít obě varianty toho genu. Jo? To potom opravdu nevadí toxoplasmóza. Ty jsou taky RH pozitivní, protože to je dominantní znak, ale tím, že tam mají schovanou i tu druhou alelu, tak jsou na tom vlastně nejlíp. A tohle asi bude záležitost celý mnoha genů, a proto je dobrý, že proto možná vzniknul sex, protože ten umožňuje tu diploiditu a ta zapřičinuje elastičnost těch druhů. To, že odpovídají na selekční tlak elasticky. Ono to je totiž výhodný, odpovídat elasticky. Člověk by si řekl, že v evoluci je lepší být plastický,
když se změnějí podmínky, dokážu se přizpůsobit. Když to být elastický, no v něčem je to dobrý v tom, že teda ta odpověď je rychlejší, ale nemůžu se přizpůsobit úplně, protože prostě najednou to nejde. Takže jako člověk by řekl, že je dobrý být úplně plastický, protože se přizpůsobím dokonale podmínkám. Není tomu tak. Proč? Představme si tady ten elastický druh. Od nějakého genu má tady asi 6 různých, já nevím, kolik je tady barviček, ale minimálně 6, různých alel, různých variant. Alela rovná se varianta genu. Jo? Takže já bych měl říkat varianty genu, ale když řeknu alela, tak si vzpomeňte, že to je tohle, že jenom prostě. Možná můžete bolestně zařvat třeba, já si uvědomím, že je. No, takže je tam od toho genu spousta variant a teďkon ta červená je, nejlíp funguje v době, kdy je teplo, to prostředí je teplý, to znamená, to je naznačený tou červenou barvou toho kroužku okolo. Tady je málo teplo, tady už je teplejc, tady je nejteplejc. No a ta zelená je zase výhodná v době, kdy je zima. Jsem mohl udělat modrý, aby to bylo takový obvyklejší. No, takže na začátku je to nějak vyrovnaný, není ani teplo, ani zima, je akorát. Začne se oteplovat, takže tam začne stoupat zastoupení těch červených těch. Jenže je tam ta frekvenční závislost, takže nikdy se nedostanu, i když je velikánský horko, tak nikdy tam úplně nepřevládne ta červená a zůstávají tam aspoň v nějakém malém zastoupení, tady vidím v jedné kopii, ty alely, kterým je lepší při zimě. Ale tím, že prostě je tam nějaká ta frekvenční závislost, tak i když je to nevýhodná alela, tak když je jí tam opravdu málo, tak to zvýhodnění tou vzácností je tak velký, že teda už se jí nezbavíme. A když začne teda se zase ochlazovat, tak tím pádem tahle alela se může začít namnožovat a po nějaký době začne v té populaci převládat tahle zelená, ale úplně nevymizela ta červená. Takže když se to zase začne ochlazovat, tak se tam ta červená zase zpátky vrátí. Jo, až když se to překlopí. Takže vždycky ta populace vlastně nějak přežije, protože prostě jsou tam, ať je zima nebo teplo, vždycky nějaký jedinci v té populaci to vydržejí a docela prosperujou. Jak je na tom ta plastická? Ten plastický druh, evolučně plastický druh. No, hůř, protože když se začne oteplovat, tak začne stoupat zastoupení té teplomilné varianty genů, až teda úplně převládne. A když se teda najednou ochladí, tak jako samozřejmě populace začne rychle vymírat. Možná mutací se tam objeví chladnomilná, ale než se stačí trochu namnožit, tak se zase změní podmínky k tomu teplíku a to už nemá šanci, takže ta populace vymře. Skutečně, když se to namodeluje na počítači, kde teda se ty podmínky třeba teplotní, tak oscilujou mezi zimou a teplem s nějakou frekvencí a s nějakou amplitudou té změny, tak v téhle oblasti vždycky vyhraje plastický druh, ale v téhle oblasti toho stavového prostoru vyhraje ten evolučně zamrzlý druh. Přitom se liší jenom tím, že ten zamrzlej nedokáže reagovat na změny toho prostředí, zatímco ten plastický ano. Takže většinu času ten plastický druh je na tom lepší. Má mnohem víc jedinců tam, protože je mnohem líp přizpůsobený tomu prostředí. Ale když se změní od to prostředí, podmínky prostředí a ten plastický se tomu přizpůsobí a pak se změní ty podmínky zpátky dostatečně rychle,
tak tomu už se on nestihne přizpůsobit a vymře. Zatímco ten elastický, ten vždycky jako trošku se přizpůsobí, ale malinko, takže většinu času je mu špatně, ale nehrozí mu to, že by takhle vymřel. No, to, že to není teorie, že ta elastičnost skutečně existuje, tak je vidět i z laboratorních experimentů, když začneme selektovat větší myši, tak postupně se nám začnou zvětšovat. Na začátku to jde snadno, ale potom se to zpomalí. A když přestaneme selektovat, zpomalí a zastaví, tomu se říká selekční plato. A když přestaneme, tak se nám to vrátí na ten původní fenotyp. Tam ty myši se nám sami zase zmenšejí. No, takhle v mnoha znacích umělým výběrem dokážeme měnit ty druhy docela pěkně. Podívejte se na to, co se nám povedlo během 50 let províst s tou slepicí. Takhle vypadalo kuře ve stáří 43 dnů v roce 57. Takhle vypadalo stejně starý kuře v roce 2001. Takhle to bylo kuře starý 85 dní. Dneska tak by vypadalo takhle. On se asi nenechá dožít až takovýmuhle věku, protože právě by mu popraskaly nožičky. Jo? Ono sice to, co na něm potřebujeme, aby tam bylo hodně masa, tak to se nám povedlo, ale za cenu toho, že jsme snížili biologickou nebo životaschopnost toho kuřete nebo té slepice prakticky na nulu. V přírodě by tohle nemohlo přežívat. Taky když neselektujeme jenom na jeden znak, ale chceme třeba vyšlechtit chrty nebo závodní koně, který by prostě běhali rychlejc než ty, co teďkon máme, tak se to už nedaří. Za posledních 50 let, no teď asi ještě díl, žádnej z těch velkých dostihů tam nepadl rekord. Přitom jako těch miliard, co se do toho šlechtění strká, jak intenzivně na tom pracují v těch stájích, aby měli co nejrychlejší koně nebo chrty, to prostě je obrovský. Nehnulo se to ani o ždibínek. Takže když selektujeme na fitness, opravdu na viabilitu, jak se nám to nepovede. Ono to v přírodě, když chceme vidět nějakou výsledek nějaký selekce, tak teda se musíme koukat velmi opatrně a velmi výběrově, protože my ji tam většinou nevidíme. Protože ona většinou neexistuje. Evoluční odpověď. Selekce tam je silná, ale není žádná evoluční odpověď. Tadyhle příklad kanadský jezera, do kterých se začalo vypouštět nějaký toxický produkty z nějakých fabrik tam, tak během 20 let kleslo pH ze 7,0 na 4,0. Na začátku tam bylo 50 druhů fytoplanktonu nějakých řas. Když to kleslo na 4,0, přežil tam jediný druh. Všechny ostatní ne, že by se přizpůsobili, vychcípali. Jo, nedokážou se přizpůsobit. A to si představte, že to bylo dlouhý, že to bylo 20 let, pomalinku se tam měnilo to pH. A byly to řasy, které mají krátkou generační dobu a obrovský populace. Takže ideální podmínky pro selekci. Nikdo z nich z těch 50 nebo jeden nějak přežil a ten na to byl adaptovaný nejspíš už na začátku. Takže nevidíme tu odpověď. Totéž tadyhle, tahle ta tráva, co rostla v Evropě ve sladké vodě, když se přivezla z Ameriky a nedokázala se dostat nikdy do té slané vody, do toho mořského. Když se tam přivezla, introdukoval nějakým způsobem, ne naschval, ten americký druh, tak se dlouho vůbec nic nedělo. Pak někdy se skřížil s tím evropským, furt se nic nedělo. A teprve poté, co polyploidizoval, tak se u něj vytvořila schopnost tolerovat i tu slanou vodu a rozšířil se do toho
i prostě do té brakické vody a potom i do té slané. Takže trvalo to strašlivě dlouho a kdyby tam nedošlo k tady tomu skřížení, tak zřejmě by se to vůbec nepovedlo. Omezený areály rozšíření. Tady to zelený, to je myslím vlk nebo liška, nejsem si teď jistý. A ten teda má obrovský areál rozšíření. Jo, tak je to vlk, protože jinak by liška to měla tady přes tu Evropu samozřejmě všude. No, a, ale to je obrovská, to je náhoda, to je hrozně divná věc vlastně, to je velká výjimka. V naprosté většině případů to vypadá takhle, že ty druhy mají malý areály rozšíření a nejsou schopní se adaptovat na něco jiného. Prostě nejde to. Čekali bychom, že když bude selekce, tak se změnějí tak, aby se adaptovali. Ne. Ty druhy se jak se měnějí podmínky v přírodě, tak se druhy stěhují z místa na místo, ty areály se můžou přemysťovat. Ale není to tak, že by se adaptovali na nějaké nové podmínky. Prostě ty druhy jsou evolučně zamrzlí. Jsou elastický, to je prima, ale jsou evolučně zamrzlí a na drasticky odlišné podmínky se už neadaptují. Takže kreacionisti samozřejmě z toho mohli mít velkou radost, protože jako evoluce nefunguje, ten darwinismus nefunguje. No, bohužel jsem taky mi mohli dát třeba Templetonovu cenu, že jsem vyvrátil darwinismus, bohužel nějak nedali. No, já jsem totiž možná udělal chybu, já jsem zároveň i odpublikoval způsob, jak by to fungovat mohlo a jak je možný, že i za situace, když druhy jsou evolučně zamrzlí, takže může dojít k evoluci. Ono totiž při určitým způsobu vzniku nového druhu, takzvaný speciaci, konkrétně tý, která se jmenuje peripatrická, tak ten druh, který je elastický, může splastičtit. Ukážeme si, jak. Ta peripatrická speciace vypadá tak, že se od velké populace odštěpí malinká populace, třeba kolonizujou hejno nějakých ptáků, kolonizuje při nějaký bouři, tornádo je zažene na nějaký ostrov, takže jich je tam třeba 10, nebo dokonce i míň. Jo? No a ty se změnějí v nějaký nový druh. Tam jsou v izolaci a tam se můžou změnit nějaký jiný druh. A ta změna vypadá tak, že na začátku od každé té varianty genu tam bylo pár, prostě byla tam spousta variant genů od každého genu. Jo? Je to jako krásně barevný. Když se odštěpila malá populace, tak z téhle kolekce těch variant jenom malinký vzorek se tam dostal. A když ta populace tady jakž takž přežívala dostatečně dlouho, ale pořád byla malinká, tak tam postupně ty varianty ještě navíc ubývaly. Prostě tu a tam se zrovna ten nositel té žluté varianty nerozmnožil, něco ho sežralo. Prostě úplně náhodně. V malé populaci nefunguje totiž selekce, tam funguje jenom náhoda. Tam je jedno, jaký má kdo fitness, to, kdo přežije, o tom rozhodne náhoda. Takže když to trvá pár generací tohle, nebo řekněme 10 až 30 generací, spíš 20 než 30, tak od každého genu tam vznikne, zůstane jenom jedna jediná varianta. Ve většině případů tohle to vymře. Kor tadyhle z toho, kde teda je takovýhle inbreeding, že tam mají od každého genu jednu variantu. Ale tu a tam příroda má spoustu času a prostě to hejno tam zažene tisíckrát a jednou se to může ujmout. Ujmout to znamená, že přijde několik sezon po sobě, kdy ty podmínky jsou dobrý a v takovém případě se ta populace rychle zvětší na početnou populaci. Pořád je geneticky uniformní, protože je tam jenom ta jedna varianta, ale každý je úplně stejný. Takže tam nemůže už fungovat ta frekvenčně závislá selekce, založená na té heterozygotnosti, protože všichni jsou homozygoti. A když se tam objeví nějaká nová užitečná mutace, tak v každé generaci se pěkně ocitne
na úplně stejném genetickém pozadí, takže když byla výhodná u toho původního mutanta, tak bude u všech jeho potomků taky výhodná. Což normálně, kdyby to bylo v téhle populaci, tak v kombinaci se žlutou alelou, se žlutou variantou bude výborná a v kombinaci třeba s černou bude špatná. No, takže tam se nedá kloudně selektovat. Tady to jde úplně krásně. Takže když se tam objeví nějaký výhodný znaky, tak oni se tam postupně jeden po druhým zafixují. Jo, takže postupně, tak jak si to představoval Darwin, ten druh bude hromadit nový adaptivní vlastnosti, ty, které jsou užitečné, a bude se měnit. Vznikne z něj nějaký jiný druh, který bude mít ty vlastnosti lepší nebo líp přizpůsobený těm místním podmínkám. Ale co se bude dít dál? Teď si všimněte té strašně složitý animace. No, tu a tam mezi těma mutacema se objeví některá, která je výhodná, když je vzácná, a nevýhodná, když je hojná, a to už znáte. A takováhle varianta se tam nemůže ani zafixovat, ani rozšířit úplně, a ani odtamtať nemůže být eliminovaná. Ta tam bude přetrvávat. No a tady máme ten slibovaný, to slibovaný třídění z hlediska stability. Prostě ty alely, který se tam dlouhodobě vydržej, který mají tady tu vzácnou vlastnost mít frekvenčně závislý vliv na fitness, tak ty se tam budou postupně hromadit a během takových 10-20 tisíc let se to vrátí do toho elastického stavu právě díky nim. Akorát, že ten druh už bude vypadat jinak. Jo? Už se změnil. Byl plastický, tak se změnil. Ale kolem toho nově vzniklého stavu se zase bude jako oscilovat elasticky. Samozřejmě v tom okamžiku, kdy byl plastický, tak může dát vznik několika druhům, ne tomu jednomu. Jo? Protože jsou tam různé podmínky, tak se přizpůsobí jednomu způsobu života, druhýmu, třetímu, prostě obsadí třeba několik typů stanovišť. Takže tomu říkáme adaptivní radiace. Takže se vrátíme k tomu, jak vypadá evoluční strom, nejen, že jsou tam teda ty spojky, to tady nemám teď namalovaný, ale on to není takhle dichotomicky se větvící strom, ale on to vypadá spíš takhle. Evoluční keř máme. Že prostě dlouho se nic neděje a najednou ten druh odštěpí spoustu nových druhů, protože tadyhle v tom místě evolučně splastičtí. Proto taky jako po Africe pobíhalo v jednu dobu nebo vlastně po celém světě spousta těch opičáků, člověk moudrý nebyl jenom jeden, ale měli jsme tady Denisovany a Neandrtálce a já nevím co všechno. Akorát, že teda, a všichni vznikli zhruba ve stejné době. Jo? A tu a tam některý vymřel a jako zůstal tady tenhle ten. Tohle je zajímavý. Si pak víte, co je to za obrázek. Původní Darwin. Darwin má v Origin of Species, v té své slavné knize, jenom myslím dva obrázky, tohle je jeden z nich. On ještě nebyl zblblej těma našema učebnicema a těma odbornýma článkama a koukal se kolem sebe a všiml si, že teda to vypadá nějak takhle. Takže ten opravdu uměl koukat. Takže tím pádem já můžu, když jsem zrušil ten druh, řekl jsem, že je to něco umělého, jenom produkt třídění z hlediska stability, tak vám můžu jako na oplátku místo toho nabídnout jinou objektivně existující entitu, a to je rod. Protože na rozdíl od toho druhu, který prostě jenom je to, co vzniklo a trvá dostatečně dlouho, aby si toho někdo všimnul, tak rod se dá docela dobře vymezit, protože rod nějak jinak vypadající organismy vznikly vždycky v důsledku splastičtění. Jo, takže dokud když vznik normálně ten druh, aniž by došlo ke splastičtění, tak vznikne tou klasickou speciací a moc se nezmění. Furt je to v té jedné rovině, jakoby máme x druhů šoupálků, ale
jako jo, nekřížejí se mezi sebou, ale vypadají teda fakt úplně stejně. A kdyby jsme neměli sekvenátory, tak nepřijdeme na to, že je to několik druhů. Jo. Ale když dojde ke splastičtění, tak vznikne něco, co vypadá opravdu jinak, a když na to narazí taxonom, tak to pak popíše jako nový rod. Takže tady jsem zavedl termín rodizace. Co na to paleontologická data? Skutečně už 40 let, vlastně víc, 50 let už víme, že evoluce neprobíhá tím gradualistickým způsobem, jak si to myslel Darwin, ale probíhá punktuacionalisticky, to znamená, když vznikne malej kůň, tak ne, že by se postupně během těch 5 milionů let třeba zvětšoval, téměř ve všech případech po celou dobu těch 5 milionů let vypadá stejně, může se zvětšovat, zmenšovat, ale jsou to spíš jenom takový výkyvy a vždycky se vrací k tomu původnímu a když vyhyne, tak vyhyne, většinou vypadá úplně stejně, jako když vzniknul. Akorát, že tu a tam se odštěpí nějaký druh, který vypadá jinak. Víme, že je mu příbuzný, ale vypadá úplně jinak, ale nikde nenajdeme ty přechodné články. S tím přišel Gold a Eldridge někdy v těch 60. letech a vysvětlovali to několika způsobama. Jeden z nich byl velice podobný té teorii zamrzlé plasticity, akorát se nechali ukřičet, že to tak být nemůže a že teda je to nejspíš kvůli tomu, že ty nový druhy vznikají v okrajových populacích, malých okrajových populacích na okraji areálu rozšíření, takže my je vůbec nenajdeme v tom paleontologickém záznamu. Jo, tak s takovým povzdechem teda to uznali a přiklonili se k téhleté hypotéze. Akorát teda, když v roce 2002 Gould umřel, tak než, jako když umíral na rakovinu, tak vymet všechny šuplíky a sepsal z toho takovou strašně tlustou knihu. Ona vypadá odpudivě tím, že je tak tlustá, ale ve skutečnosti je psaná docela velkýma písmenama, takže se to přečíst dá. A tam teda, když už mu na tom tak moc nezáleželo, když věděl, že to má za pár, tak řekl, že teda genetici si myslí, že to tak není, ale on teda stejně si myslí, že to tak asi bude. Jo? Takže se vrátil vlastně k té teorii, která se podobala té teorii zamrzlé plasticity. Nebyla totožná, on tam nevěděl, neznal tu klíčovou úlohu frekvenčně závislé selekce, myslel si, že je to záležitost epistatických interakcí. Tak, co na to biogeografie, to, že nejpodivnější zvířata a rostliny vždycky najdeme na ostrovech a na souostrovích, no bodeť by ne, tam většina druhů vzniká právě peripatrickou speciací, tou kolonizací. Co na to molekulární filogenetika, taky ukazuje, že změny, množství změn závisí nikoliv na času, kdy ty druhy od sebe se odvětvovaly, ale na tom, kolik těch větvení, kolik těch speciací v tom čase bylo. Záleží i na tom čase, ale i na tom počtu odvětvování. Co na to ekologie? Jak je možný, že invazní druhy jsou tak úspěšný v porovnání s těma domácíma druhama, který by měly být přizpůsobený na to svoje prostředí? Proč, když tam přijde nějaký invazní druh, jako tady ten bolševník, tak proč vyhraje? A proč je to ještě tak, že když on tam přijde a teď 50 let nebo 100 let čeká v těch zámeckých zahradách a je strašně hodnej a vůbec nevadí a ty zahradníci musí o něj pečovat, aby to nevymřelo. A najednou se zblázní a vydá se teda na ten vítězný pochod po té naší krajině. No, protože během těch prostě 200 let došlo k tomu, že splastičtěl. Zbavil se té variability, stal se evolučně plastickým a díky tomu má výhodu proti těm domácím druhům, který jsou elastický a ty se nedokážou už dobře přizpůsobit. Ty jsou přizpůsobený něčemu, co tady bylo, ne tomu, co je tady teď. Jo? Jsou adaptovaný na to, co bylo v minulosti. On se dokáže adaptovat na to, co je teď. No.
Takže invazní druhy takhle. Počet druhů, když si vemu Moravu, nebo když si vemu tamhle jeden rybník, nebo cokoliv takového, v jakýmkoliv měřítku, a udělám tam inventuru, jaký druhy se tam vyskytují, tak zjistím, že je tam hrstka druhů, které jsou strašně hojný, ale obrovské množství druhů, které jsou strašně vzácné. Jak je to možné? Kde se, co to je, ty vzácné druhy? No, a když se koukneme do paleontologického záznamu, tak zjistíme, že to není, že by v minulosti třeba ty vzácné druhy byly hojný, nebo na jiné lokalitě oni budou hojný. Ne, některé druhy jsou prostě hojný všude a některé druhy jsou vzácný všude a strašlivě dlouho. No jsou to ty zamrzlý druhy, které jsou adaptované na úplně jiné podmínky, takže prostě vždycky jakž tak živořej, oni ty vzácný mají automaticky výhodu, protože po nich nejdou, se na ně nespecializují dravci nebo paraziti tolik. Jo? Takže přežijou taky, ale živořej. Jo? A takových se tady v jakýmkoliv prostředí nashromáždilo spoustu. Těch plastických je opravdu takto 1%. No a jak je možný, že teda se takovej pes třeba tak snadno vyšlechtí v něco jiného. No jinak, jednak umělá selekce něco jiného než přírodní výběr, protože tam ten šlechtitel určuje, kdo s kým se bude rozmnožovat, zatímco v tom přírodním výběru je to náhoda de facto z hlediska toho selektovaného znaku. Ale jednak ono se to týká skutečně hrstky druhů, jako třeba ten pes, nebo kočka, nebo ten divnej kur bankivskej, který skutečně jako byli domestikovaný a přežili tenhle ten drastický proces té domestikace. Každý slušný zvíře, když se ho pokusíte domestikovat, tak vám chcípne. Jo, zkuste prostě domestikovat jezevce nebo ježuru. To beru jenom vodíl. Prostě nepovede se vám to. Jo. U některých zvířat se to povedlo. To jsou ty, kdy jsme se trefili do těch evolučně plastických, s kterými jsme si to mohli dovolit to udělat. To je důvod, proč jako tak málo druhů bylo domestikovaných. Když si vezmeme, kolik možností jenom v té Africe třeba bylo, kolik desítek nebo stovek druhů, které by byly výborný, jako kdyby se podařili domestikovat. Kolik se nám jich podařilo domestikovat? Pár. Tak, poslední aplikace teorie třídění. Evoluční zamrzání vyšších taxonů. A to je evoluce, to je teorie zamrzlé evoluce. Nepleťte si teorii zamrzlé plasticity s teorií zamrzlé evoluce. Obě od sebe dělí 10 let. Teorie zamrzlé evoluce tu najdete popsanou v knize Evoluční tání. Najdete ji taky v té anglické verzi zamrzlé evoluce, té knihy, co předcházela, ale jenom to byla poznámka pod čarou. Jo? Takže v době, opravdu tyhle dvě teorie dělí 10 let a každá je o něčem jiným. Teorie zamrzlé plasticity je teorie mikroevolučního zamrzání druhů a jejich možného rozmrzání prostřednictvím speciací. A teorie zamrzlé evoluce je teorie makroevolučního zamrzání znaků a zamrzání taxonů. O co se jedná? No, evoluci totiž dochází postupně dech. Původně se měnily celý tělní plány, vznikaly nový kmeny živočichů. V ordovi to bylo teda ještě v Kambriu. O pár desítek milionů let už žádnej novej kmen nevznik, od té doby už prostě nic nevzniklo. Poslední opravdu tak před těma 500 miliony let. V ordoviku vznikly poslední třídy, o trochu nižší taxon. A od té doby už zase žádná třída nevznikla. Prostě ta evoluce teďkon už se jako vybíjí na takových drobných detailních změnách a prostě dochází opravdu dech. V Kambriu vzniklo
řekněme, 80 kmenů živočichů. Od té doby už žádný nevznikly, ale spousta jich vymřela, takže dneska máme tak 20 až 25, řekněme, kmenů živočichů. Jo. Ty, který tady byli v Kambriu, a ne všechny. Prostě většina jich stejně vymřela. Jo. Takže evoluci dochází dech. A jak je to možný? Jo, to je ta kambrická exploze, záhada evoluční, jak je možný, že najednou během asi 10 milionů let se tady objevily všechny kmeny živočichů a od té doby už žádnej další. No, odpověď je třídění z hlediska stability. Prostě některé znaky jsou natolik stabilní, že se nezměnějí ani když druh evolučně rozmrzne. Některé znaky se změnějí. A v průběhu času ty, který se mohli změnit, buď zmizeli nebo změnili se v něco jiného. A tu a tam některý to něco jiného bylo evolučně stabilní a to tady zůstalo. Jo, takže v průběhu těch 500 milionů let postupně ty znaky, které se mohly měnit, se prostě změnily, vymizely a byly tady ty, které už se měnit nemohly. Jo, takže třídění z hlediska stability. Kdyby dneska jsme vyhubili veškerý život na naší planetě, což se nám třeba povede, tak a nechali, zůstal tady, přežil jediný druh švába a za 30 milionů let by se sem přijeli podívat na inspekční cestu, tamhle nějaký Marťani nebo někdo z Proximy Centaur, prostě odněkať, se koukli a tak by zjistili, že teda zase se obnovila biodiverzita, že počet druhů je tady stejný jako před tou katastrofou, akorát, že všechno by to byly víceméně šváby. Jo, protože dneska už ty tělní plány jsou natolik zamrzlý, že už by se to nezměnilo. Ono s tím souvisí ještě druhý nevysvětlitelný jev. Na trilobitech to bylo ukázané velmi dobře. Ty starý druhy trilobitů, které vznikly hodně dávno, tak byly variabilní. Myslím, uvnitř toho druhu byla variabilita. Některý byli větší, některý menší, některý byli červený, některý žlutý. To už jsem si přidal, to jako na těch skamenilinách nějak blbě vidět. Ty o trošičku mladší, tak tam varírovali třeba v počtu článků ještě, nebo trochu v tom tvaru, ale už to zdaleka nebyla taková variabilita jako u těch starých druhů. No a ty úplně nejnovější, než to všecko vymřelo, tak už nevarírovaly v podstatě vůbec, nebo strašně málo jenom v detailech. No souvisí, je to to samé. Prostě to, co se mohlo změnit, tak se změnilo a zůstaly jenom ty znaky, které se měnit nemohly, které opravdu byly stabilní. Takže třídění z hlediska stability. Tak netruchlete, ku podivu, tenhle ten evoluční průšvih, to, že jí došel dech, tak ona si z toho udělala velikánský plus, protože tím pádem nešlo měnit tu buňku tím, že by prostě selekcí se měnila, jak vypadá ta buňka, nebo si vyvíjela nějaký nový metabolický dráhy, to prostě nešlo a musela zvolit nějakou jinou cestu. A tou cestou byl vznik chimér. Něco, co je podstatně méně pravděpodobný, ale když to bylo jediná možnost, jak se přizpůsobit tomu prostředí, tak evoluci nic jiného nezbylo, než zvolit tuhle cestu. No a ta se ukázala jako fantastická, vznik těch chimér, že ze dvou nepříbuzných organismů vznikne něco dalšího, jiného, co tady ještě nebylo. A co teda tím pádem neprošlo tříděním z hlediska stability? To je to důležitý. Takže tím nám třeba vznikla eukaryotická buňka z těch prokaryotických. Jo, když se dali dohromady nepříbuzný skupiny bakterií, vytvořili ten konglomerát, eukaryotická buňka, to je asi tři druhy, minimálně tři skupiny bakterií a plus ještě skupina archeí, takže opravdu je to chiméra úplně šílená.
No a jak to hezky začalo fungovat? No, no a pak z toho vznikly z té původní tím, že primární, sekundární a terciální symbiózou, prostě jedna řasa sežrala druhou řasu a nestrávila ji, nechala si ji v sobě a ta sežraná tam začala fungovat jako chloroplast. Celý to sežral někdo třetí, to je ta sekundární endosymbióza. A máme i terciální, kde celý tohleto sežral ještě někdo další. Jo? Takže z toho vznikaly takovýhle složitý organismy, ty dnešní kmeny těch jednobuněčných organismů. Každý jiný, každý využívá to prostředí jinak a dělá věci, které ty původní organismy dělat nemohly. No? A nemohli se změnit k tomu, aby to začali dělat. Jo, protože byli evolučně zamrzlí. Ale dát se dohromady to šlo. No a samozřejmě další krok, vznik mnohobuněčnosti, kdy zase máme něco úplně nový. Ty buňky už se měnit nemohly, když to byla eukaryotická buňka. Ale když teda udělali mnohobuněčný organismus, tak najednou tady bylo něco novýho, plastického, co mohlo zase číst to svoje prostředí úplně jinak a využívat úplně jiný zdroje, než to šlo předtím. Jo, když bylo potřeba třeba, aby savec trávil celulózu, tak jako udělat u něj příslušný enzymy, no to nešlo, to šlo naposledy někdy prostě na úrovni prokaryot, bakterií, mohly vznikat takové drastické změny v metabolických dráhách. Ale u savce to nešlo. Ale není problém, uděláme přežvíkavce, to prostě evoluce zvládne, která kráva je, čím se živí kráva? No trávou ne právě. Jo? Ona tu trávu rozemele a udělá z toho živnej bujon pro nálevníky a kvasinky a bakterie a živí se teda těma bakteriema a těma prvokama. Kráva žere bakterie, jo, a prvoky. Krásně vymyšlený prostě chodící fermentor, který dokáže takhle jako nakrájet na drobno a homogenizovat tu biomasu. No a ta se postará o to, aby teda z toho vyždímala tu energii. No a když to dáme ještě, když teda tyhle ty zvířata teda nejenže fungují jako jedinci, ale začnou fungovat jako nějaký skupiny a začnou kooperovat mezi sebou, udělají si tam nějakou dělbu práce, tak nakonec dokážeme i takový velký a užitečný věci, jako poslat tady do vesmíru vrak nějakého auta. No, takže tohle už jsme si říkali, že teda ten tvar základní, že je to evoluční keř, že když se podíváme na to pořádně, tady si vezmeme ten jeden druh v rámci toho keře, nazvětšujeme si, tak zjistíme, že tam teda dochází nejen ke štěpení, ale i ke splývání těch druhů. A když se na to podíváme ještě ve větším měřítku, tak máme makroevoluční síť. Tohle jsou jednotlivý třeba živočišní kmeny, který zase díky té symbiogenezi, díky těm symbiózám, vytvářejí úplně nový typy organismů, které tady nebyly a které dokážou věci, které opravdu ty předtím by nedokázaly. Takže z toho, z té nevýhody si jako obvykle evoluce dokázala udělat výhodu. Prostě nechala se, tím, že neměla jinou cestu, tak se naučila využívat tadyhle tu jedinou, která zbývala a ukázalo se, že je to fantastický nástroj na to přizpůsobení se tomu prostředí, že jako kdyby se měla vyšlechtit bakterie, která vyšle ten vrak té Tesly tamhle do vesmíru, tak to by se nepovedlo. Ale když se to udělá právě prostřednictvím spolupráce těch evolučně zamrzlých jednotek, tak najednou to jde a prostě zvládneme i tohle. Tak. Takže já bych jenom připomněl, co jsme si tady v rychlosti ukázali, kde všude se uplatňuje to třídění z hlediska stability, že prostě se tím dá vysvětlit spoustu jevů, který jsme do té doby vysvětlit nemohli.
Takže to, jak ten kreacionista jásal, tak jásal dost předčasně, protože když teda byla odpublikovaná Zamrzlá evoluce, tak vidíte, jak se zmenšil chlapeček. A když byl odpublikováno Evoluční tání a bylo tam ukázány ještě ta teorie zamrzlé evoluce, tak se ještě zmenšila ze zelená. Takže to bude asi všechno. A teď bych vás ještě pozval, abyste se pěkně přihlásili do projektu Pokusní králíci. Podívali se tady na tu stránku pokusnikralici.cz, případně na facebookovou stránku Pokusní králíci a zapojili se do naší vědy, do našich výzkumů v roli pokusných osob, pokusných králíků. Studujeme nejen vliv toxoplasmózy na lidský chování třeba nebo zdraví, ale i mnohem zajímavější věci, třeba sexuální život české populace a jaký faktory v tom hrajou všechno vliv a vůbec všechno možný. Takže děkuju za pozornost a to je všechno. Ja by som sa chcel opýtať, že aký je váš názor na Dawkinsovú teóriu sebeckého génu a vysvetlenie altruizmu v evolúcii? Teorie sobeckého genu je strašně důležitá teorie, která vlastně už dneska nahradila klasický darwinismus. Protože klasický darwinista by se ptal, když vidí nějaký znak, tak by se ptal, jakým způsobem zvyšuje ten znak fitness toho nositele toho znaku. Prostě když uvidíme, že má kráva rohy, tak darwinista by se zeptal, jak to zvyšuje biologickou zdatnost toho jedince, který ten roh má. Dneska víme, že by se ptal špatně. To krásně ukázal Dawkins, že to vůbec nezáleží na tom, jak nějaký znak zvyšuje fitness toho jedince. Záleží jenom na tom, jak znak zvyšuje šanci, že právě ta varianta genu, který tenhle ten znak dělá, se předá do další generace ve větším počtu kopií, než varianta, která nedělá tenhle znak. Takže velmi často jsme se už setkali, našli jsme geny, nebo našli jsme znaky, které snižují biologickou zdatnost svého nositele. Třeba způsobí, že bude mít mnohem méně mláďat. Ale všechny ty mláďata ponesou právě tuhletu variantu toho genu. Třeba u myší velmi často se setkáváme s takzvanými T alelama, který způsobí, že ty samci, který mají, tak mají poloviční množství spermií, takže jsou málo plodný. Ale všechny spermie nesou právě tuhle jednu alelu, protože ty, kteří nesli tu druhou alelu, tak byli zabití, jakoby. Jo, oni teda měli kratší ocásek, jsou neživotaschopní, ale prostě nepřežili. No a na tohle ukázal Dawkins jako první, ukázal, že se ptáme špatně v evoluční biologii, že se musíme vždycky ptát na to, co to přinese přímo té alele, která to způsobila, té variantě toho genu, která je za to zodpovědná. Tohle to platí a ten model Dawkinsův platí, akorát, že platí jenom po těch 10 až 20 tisíc let, co ten druh je plastický. Jo? Tam se to vyvíjí úplně stejně, krásně podle Dawkinse, on se tam dokáže vyvíjet hezky i podle Darwina, ale jenom těch 20 tisíc let. Jo? 5 milionů let, dalších 5 milionů let ten nefunguje ani Dawkinsův model, ani Darwinův model, prostě ten druh je elastický. No a druhá otázka, samozřejmě to vysvětlení altruismu přes takzvaný kin selection, to znamená výběr ve prospěch rodin, tak ten je správný, ten krásně vysvětluje vznik altruismu. To je to, že
ten altruismus není namířený vůči libovolným členům té skupiny, třeba toho hejna, ale ve skutečnosti je namířený jenom vůči příbuzným, jo, rodinným příslušníkům nebo prostě příslušníkům širší rodiny. Jo, a pak to hezky funguje. No. Ale tohle to opět v pořádku, je to hezký vysvětlení celé řady znaků, včetně altruismu, znaků, který pomáhají skupině na úkor toho jedince, ale opět to funguje jenom těch 20 000 let, dokud je druh plastický. Může takhle vzniknout altruismus, ale jenom v té době, kdy druh je plastický. Řekl byste, že můžeme jako lidi ovlivňovat svou vlastní plasticitu a jak dlouho si můžeme hrát se svým genetickým kódem, dokud nebudeme nový druh? No. Lidský druh je elastický a s tím nic neuděláme. Takhle, mohli bychom, ale teda já bych to nedoporučoval. To by znamenalo, že bychom museli teda vyslat kolonisty na ten Mars, ale vyslat jich tam tak 10-20 maximálně a nechat je tam živořit v takhle malé populaci třeba 30 generací a pak by byla šance, že by splastičtili a mohli by podléhat selekci. Samozřejmě, že by nesplastičtili, že by vymřeli. Ta pravděpodobnost je menší než 1 ku 1000. Takže bychom to skutečně museli udělat, osídlit takhle 1000 planet po celé galaxii a smířit se s tím, že téměř na všech, nebo možná úplně na všech, by to, se nám to nepovedlo, nesplastičtili, ale vymřeli by. Takže tohle by byl jediný způsob a asi není úplně efektivní. To si může dovolit teda ta evoluce. A nešlo by teda jak ten genetický kód jako vypočítat předtím a prostě pomocí technologie jako CRISPR tak prostě ten druh vytvořit předem? Jo, to by šlo, no. A není teda cílem evoluce místo toho přizpůsobit si prostředí, najít způsob, jak změnit prostředí k obrazu svému? Evoluce nemá žádný cíl. Jo? A zrovna tak pro nás nevím, jaký by to byl cíl, co bychom z toho měli, kdybychom sami sebe změnili v něco jiného. Jo? To prostě, ano, přizpůsobovat prostředí, to bychom měli. Ale sebe, proč? Jako jo, samozřejmě bude potřeba se zbavovat různých třeba škodlivých mutací. Budeme muset se naučit zasahovat do vlastního genomu, protože jinak velmi brzo ztratíme schopnost třeba přirozený reprodukce. A to teda je spíš v řádu několika generací než to, protože když si vezmete, teď teprve začala být neplodnost dědičná. Doteďka to byla jediná jistota, že prostě neplodnost nebude dědičná. Dneska je neplodnost dědičná, protože samozřejmě pomocí moderních zdravotních technik i lidi, kteří opravdu normálně přirozeným způsobem nemůžou mít děti, tak je mají. Ty po nich zdědějí tyhle ty příslušný poškozený alely a během pár generací se dá předpokládat, že přirozený početí nebude vůbec možný a přirozený porod o tom ani nemluvě. A to je jenom to rozmnožování. Ale velmi brzo se neobejdou lidi ani bez nějakých farmakologických berliček v tom normálním běžném životě. Všichni budeme mít cukrovku, všichni budeme mít dědičné choroby, protože původně ty geny pro tyhle choroby byly odstraňovaný přirozeným výběrem. Dneska doktoři dokážou předepsat léky, takže ty lidi budou žít plnohodnotný život a budou se rozmnožovat samozřejmě s pomocí teda těch moderních technik. Takže tohle by byla cesta do pekla, protože velmi brzo by už jsme byli opravdu hodně divný druh, který se může rozmnožovat jenom ve zkumavkách. Jo? Ale existuje tady možnost, prostě nesmíme dávat těm lidem berličky, ale musíme se snažit a musíme se naučit ty poškozené geny opravovat. A já si myslím, že to půjde, že jako to, co je možný teďkon v porovnání s tím, co bylo možné před 10 lety, včera, tak to je prostě úplně něco, úplně nebe a dudy, to je něco úplně jiného. Co bude možný za 10 let, to si ani nedokážeme představit. 10 let, to je zítra.
Jako, jo. Takže předpokládám, že technické možnosti na opravování toho genomu tady velmi brzo budou. Teď je jenom důležitý si pohlídat, aby teda nějaký politici právě tím oportunistickým způsobem nezabránili tomu, aby se smělo šahat do toho lidského genomu. Protože to je jediná možnost záchrany toho genofondu naší populace. A nedá se na to dívat z hlediska entropie, že elasticita odpovídá zvyšování entropie, to je jako druhý termodynamický zákon, a plasticita ji naopak snižuje a dává jakoby tomu druhu novou šanci? Já myslím, že úplně na všecko se dá koukat z hlediska termodynamiky. Samozřejmě to, že když je tam zůstane hodně polymorfismů, tak je to vyšší jako neuspořádanost toho systému a informační obsah vyšší. Takže ano, dá se to popsat i takhle, ale fakt mám takový nějaký pocit, že by to k tomu biologickému fenoménu, k pochopení toho fenoménu, využití a podobně, zas tak moc nepřispělo. Ako myslíte, že se adaptuje člověk, keď kolonizuje Mars? No mizerně, protože jsme opravdu jako elastický, takže moc se nám to, ano, budeme tam přežívat, změníme se, ale na úkor naší života schopnosti. Budeme s tím mít spoustu zdravotních potíží, který jako kdyby jsme se pak vrátili zpátky na Zem, tak během pár generací by přirozeným výběrem, ty, kteří byli dobře adaptovaní na Mars, tak tady by trpěli nejvíc. Jo, tak by se to docela rychle vrátilo zase zpátky. Takže jsme gumoví, takže se tam přizpůsobíme trochu, budeme vypadat jinak a budeme mít i během pár generací prostě budeme vypadat jinak, ale za cenu toho, jako s těma brojlerama, co tam bylo. Jo, prostě ano, když bude dostatečně silná selekce, tak se změníme, ale bude to na úkor naší životaschopnosti. Přičemž to, kde se to projeví na té životaschopnosti, to může být úplně na absurdních místech, kde bychom to nečekali. Může být tím, že třeba budeme neplodný. Jo? Sníží se produkce gamet, spermií nebo vajíček. Jo? Protože všechno souvisí se vším. Každý gen ovlivňuje spoustu znaků, takže když se vyselektuje, budeme selektovat na jeden znak, tak to způsobí, že se změníme v 10 dalších znacích, většinou k horšímu. Protože kdyby to bylo k lepšímu, tak už dávno tuhle vlastnost máme. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, když jsme zabrousili teda do fyziky, jestli si myslíte zase z trochu jiného soudku, jestli ty principy, které předkládáte, by fungovaly i v kulturní evoluci, nebo jestli to je moc krátká? Má jiné měřítko. I v kulturní evoluci zaručeně třídění z hlediska stability platí. Tam, to jsem už říkal, že to, který státy přežijou, to nejsou ty, který mají lepší ekonomiku, nebo jsou tam lidi šťastnější, svobodnější, ale jsou to ty, který mají vytvořeny nějaký mechanismy, který zaručí tomu státu dlouhodobou stabilitu. A ono to platí i ve všem možným a ve všem možným se bude projevovat i ten produkt toho třídění z hlediska stability, a to je to zamrzání. Skutečně třeba po revoluci bylo možné měnit úplně všechno. Jo, to tady plastický bylo, se dali vytvořit i takové věci jako ústavní soud. Jako dneska, kdyby jsme ho neměli a mělo by se vytvořit ústavní soud, tak to teda bych na něj nevsadil ani v tom nejlepším kurzu, který by byl. Jo, protože samozřejmě, že už by to nešlo. Jo, ty instituce postupně tuhnou, to, co bylo možné měnit, se změnilo a přetrvává jenom to, co z nějakého důvodu se měnit nedá, nebo se to dá měnit těžko. Já bych se chtěla zeptat na úplně praktické věci. Vy říkáte, že v laboratoři se to testuje na nějakých organismech a zmínil jste myši ještě na něčem jiném než na myších, anebo se hodně věcí dělá v počítači, že se to prostě jenom simuluje? No, nasimulovat je hlecos, ale jako
těch laboratorních experimentů jsou obrovské množství a dělá se to už prostě, já nevím, pomalu 100 let, jo, drozofily, většina těch pokusů je udělaná třeba na drozofilách právě s účinností té selekce. Dneska strašně frčí dlouhodobá kultivace, nebo posledních 20 let, frčí dlouhodobá kultivace bakterií a mikroorganismů vůbec, kdy teda v laboratořích dokážeme jako ty bakterie držet desítky tisíc generací. No a vidíme, můžeme na tom studovat takové věci, jako jestli je evoluce deterministická nebo stochastická, jestli náhodná, jestli jakou roli tam hraje náhoda a podobné věci. Takže usilovně se to studuje i na reálných biologických modelech, nikoliv teda jenom na těch pomocí nějakých simulací. To my máme málo peněz na výzkum, tak my simulujeme, počítáme to jako na počítačích, ale ono i tam se dá najít a popsat docela zajímavé fenomény, o kterých se zatím nevědělo. O těch definicích druhů, a měl jste tam ty 4 žirafy, myslím si, že ty žirafy jsou si všechny mezi sebou, i když jsou to 4 různý druhy, víc podobný, než je podobný skandinávec s aboridžincem. Pořád je to o tom, že je člověk jeden živočišný druh? No, je. Zdá se, že opravdu od té doby, co jsme vyšli z té Afriky, tak jsme prošli vlastně včera poměrně jako úzkým hrdlem lahve a jsme si strašně moc příbuzní. My vypadáme jinak právě kvůli tomu, že jsme byli evolučně plastický, takže elastický, takže jsme se snadno a rychle přizpůsobili těm různým podmínkám, ale jenom do určitý míry. Jinak prostě, když bychom populaci tamhle nějakých australských aboriginců prostě přemístili do nějakých podmínek třeba mírného pásu, nebo to tak během pár generací byste vrátili k takovému běžnému fenotypu. Jo. Kdyby to byla dostatečně velká populace, což už dneska není, takže by to asi moc nešlo. V malé populaci, jak jsem říkal, selekce nefunguje. Takže by to ani se nebyli schopni se přizpůsobit. Ale jsme elastický a jsme jeden druh. Rozrůznili jsme se poměrně nedávno, a to v době, kdy už jsme byli evolučně zamrzlí. Děkuji za štafetu. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem narazil za poslední dobu na takové 2 teorie, které mě přijde celkem protiřečí, a chtěl jsem se vás zeptat jako odborníka, kde si jsem četl, že pánové mají nebo preferují blondýnky jako sexuální partnerky, protože jakoby ta Skandinávie byla dále od té střední Evropy, takže byla větší šance, že se nevyspí se svojí sestrou nebo se svým příbuzným, se svojí příbuznou, když s ní bude mít děti, a tím pádem to dítě má větší šanci, že u něj nebude nějaká mutace. A potom jsem narazil ještě na další teorii, když jsem četl, že děti míšených párů mají menší šanci přežít, že je tam vyšší porodní riziko, respektive vyšší úmrtnost u novorozenců. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to tedy je, protože ono to spolu souvisí. Tak nejdřív těm blondýnkám. Tohle je blbost, tohle určitě nebude. Děkuji. To bych tak typoval, že vymysleli nějaký redaktoři, prostě nějaký vzdělávací rubriky. Jako nejspíš opravdu ve vzniku těch blondiatých vlasů hrála roli přirozený výběr. Ale přirozený výběr, pohlavní výběr. Jo, muži si skutečně vybírají spíš blondýnky a ten důvod nejpravděpodobnější, zatím ta teorie, která nejvíc jako frčí, je, že se podle toho pozná věk té ženy a tím pádem i celková fertilita nebo fekundita, potenciální fekundita, kolik dětí ještě stihne mít. Jo? Takže jako tu trvalou partnerku jako se vyplatí si najít co nejmladší, protože prostě nejdýl
nejvíc dětí s ní bude mít. To ne, že by ten chlap plánoval, že chce mít hodně dětí, ale ty, který z nějakého důvodu prostě se jim líbili ty mladí, tak těch dětí měli nejvíc. Jo? A stáří ženy se opravdu dá poznat podle světlosti vlasů. Jo? Statisticky to tak platí, že jak žena stárne, tak jí ty vlasy tmavnou. Pánům vypadávají, ale u žen prostě tmavnou, takže se to takhle vyplatilo. A ta druhá otázka, to bylo, to s tím úplně nesouviselo, ten opačný model, jo, ano, ty míšenci většinou jsou na tom hůř, ono jde o to totiž mít optimální mezi těma dvěma musí být optimální příbuznost nebo nepříbuznost. Ani ne co nejmenší, ani ne co největší. A dokonce se zdá, že v takových těch větších populacích spíš se vyplatí mít ty děti s příbuznýma, než s těma nepříbuznýma, protože prostě tam už jsou odzkoušený kombinace genů, které fungují. A když se to promíchá s někým opravdu hodně vzdáleným, tak minimálně v té první generaci to fitness jde docela hodně dolů. No. Takže jako samozřejmě jako rozmnožovat se mezi sestra, bratr, tak je to špatný. Tam jako opravdu ta fitness jde dolů. A když se to dělá dostatečně dlouhou, delší počet generací, třeba 10 jako nějaký faraonové, tak ty geny, které jsou škodlivý v té dvojité kopii, tak ty se odstranějí, prostě když se to někde povede dostatečně dlouho a potom už je to v pořádku, pak se to fitness vrátí nazpátek. Ale těch mrtvých, který jako v mezičase museli pomřít, tak těch je poměrně hodně. Takže bratr, sestra určitě ne, bratranec, sestřenice, už se u nás tvrdí, že to zas tak velký průšvih není. Ale jako když se koukneme třeba zrovna na rodokmen Darwina, který teda něco podobného udělal, tak vidíme, že teda tam to fitness dolů šlo, že teda tam nějaký pokles je, takže radši ještě o to jedno vzdálenější a pak si myslím, že ta fitness bude spíš nahoru. Mohla bych se zeptat, jestli ta úspěšnost na embryonální úrovni, to, kolik embryí jako se vyvine potom prostě je porozeno, tak je zhruba na stejné úrovni procentuální jako potom ta úspěšnost těch samotných dětí. Jestli třeba si myslíte, že u těch párů, které mají, nebo jako míšených párů, které mají potom vyšší tu úmrtnost novorozenců, je i vyšší úmrtnost těch embryí, nebo to tak není? Já si myslím, že to velmi těsně souvisí. Jo. A právě jako ta embryogeneze je ještě mnohem citlivější v tom, na všelijaký ty genové inkompatibility a tak. Takže tam si myslím, že se to projeví ještě výraznějc. Ono je to určitý síto z těch dětiček nebo z těch zárodků, který se uchytí v děloze, tak prostě přežije, já nevím, 20%, spíš míň. Ve většině případů ten, ještě když je to morula, když je to prostě pár buněk, tak dojde k samovolnému potratu. Ta žena ani neví, že byla těhotná, prostě se jí vynechá jednou prostě menstruace a prostě byl to vlastně mikropotrat. Ale zaplať pánbu, že to tak je, protože to jsou právě ty poškozené zárodky. Jo, to je filtrace, to, aby vzniklo opravdu fungující seskupení, nový genotyp, který bude fungovat, to je skoro zázrak. Takže ono se to otestuje velmi brzo na těch malých embryích a vyvíjet se nechají jenom ty vzácné kombinace, kde to teda zrovna funguje a kde z toho může vzniknout ten funkční organismus.
Jo. Zaplať pánbu, že tohle je, a když se pokusíme to, do toho nějak zasáhnout, tak jsou z toho průšvihy. Víte, jak ten lék proti bolesti hlavy, já nevím, jsem zapomněl zase, jak se jmenuje v té Americe, a v Evropě se pak taky nějakou dobu podával těm ženám a i těhotným ženám. A víte, asi víte, jak z toho vznikaly takové ty malformace, že ty divné ručičky a to, dneska se s tím setkáváme, s těma dětma, který měli tenhle ten lék. Pamatujete si někdo, jak se jmenuje? Jak? Cortingan, jo, tak. No, to není, že by on způsoboval tyhle ty chyby. On zařídil, že nebyly tyhle ty děti potracený. Jo? Takže, a to samý umí teda toxoplasma. Jo? To, že náš nejlepší, nejslavnější parazitolog Otto Jírovec popsal někdy v 70. letech, že maminky dětí s Downovým syndromem jsou asi v 84% případů nakažený toxoplasmou. Což tatínkové byly v 30% a maminky normálních dětí taky v 30% v té studii. A byla to velikánská studie. No tak jako tohle se necituje, ta jeho práce, protože každý si řekl, co je to za blbost. Jako víme, že Downův syndrom je, že tam přibyde jeden chromozom a to přece toxoplasma nic takového dělat nemůže. No nemůže. Ale ona ty děti zachrání. Ty děti by normálně byly potracený. Téměř v obrovském procentu případů. A to, že nebyly potracený, to dokáže si zařídit toxoplasma, protože ona prostě snižuje tu stringenci kontroly kvality těch embryí. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, od doby, co začaly fungovat spermabanky, tak mě vrtá hlavou problém, že vlastně se zvýší procento pravděpodobností příbuzenského křížení, protože vlastně v těch spermabankách je velké množství spermí od určitého dárce. Teďka je to v rámci jedné republiky, běhají tady po okolí ty lidi, takže se je velká pravděpodobnost, že se setkají. Nezdegeneruje tím lidstvo vlastně, že tohle není nějaký ošetřený? Já si myslím, že ne, že to zase ta šance, zatím to není tak, že by od jednoho dárce bylo opravdu těch mimínek takový nějaký tisíce, aby to mohlo něco změnit. A navíc, jak jsem říkal, ono to zas takový neštěstí, že by se opravdu potkali opravdu ty přímí. Stejně by to nebyli vlastní sourozenci, měli by jenom jednoho společného rodiče. Takže jako taková tragédie by to nebyla. A to se prostě jako tohle to si myslím, že nevadí. Tenhle ten problém tady není, si myslím. No, nebo není vážný. Tak a než tady vám odebere mikrofon, tak já bych znova připomněl, že se koukněte na pokusníkrálíci.cz a vyplňte tam naše strašlivě dlouhý, ale strašlivě krásný dotazníky. Teď zrovna tam běží studie, kde můžete hodnotit sympatičnost, atraktivitu a ještě spoustu dalších vlastností právě v obličejů různých lidiček a my z toho zjišťujeme, co se opravdu, který vlastnosti se lidem líbí. Protože jsou to úplně jiné vlastnosti, než ty, o kterých si myslej, že se jim líbí. Tak, děkuju.